Ale vy děláte báňskou školu, ne? Je to báňská, mám tam ekonomii a vlastně obor marketing a obchod. Akorát z toho marketingu tam je teda vždycky jenom jeden předmět za semestr. Takže té kreativity tam úplně moc není. Je tam matika, mikro, makrostatistika, finance. Ale co chcete na báňské škole za kreativitu? No právě, už tam jsem 3 roky, pořád ji hledám a nic. No ta bude dole, ne? V dolech jako. V dolech. No ne, já tomu nerozumím, ta baňská škola... Ne, je to, buď máte vlastně technickou fakultu, no. Anebo tam je ta ekonomická a to... A ta technická je jako těžba, tak. Doly a tak dále. A vy děláte tu ekonomickou. To znamená sčítání briket. Účetnictví, takhle nějak. Vagóny, no. Uhlí, štěrk, koks. Já to spíš dělám, abych si pořád jako zvládala spočítat ty honoráře, tak mám to účetnictví, tu matiku, abych prostě byla reformě. No tak jste dobrá. A už jste postoupila do jiného ročníku než prvního? No, pozor, jsem v prvním na navazujícím, akorát, že ho budu opakovat. Čili jak jsem trošku tušil, bude to být vás prvním a po 4-5 letech prvního ročníku to člověk nechá, protože když to nikam nevede. A budu jenom za blbce, no. Ne, to nebudete za blbce, a tak je zajímavý, že vůbec děláte takový technický směr nebo ekonomický, co vás k tomu vedlo? Já jsem si říkala, kam jako vlastně po hotelovce to směřovat. A ono, bude tam ten cestovní ruch, nebo ten marketing, ty reklamy a takové věci. A v podstatě mě ten marketing, to vymýšlení, právě ta kreativita, která tam není, takže ji musím dělat mimo to. Ale marketing, no vymýšlení, tak vymýšlení. Se tomu tak říká. No. Většina toho, co marketing vymyslí, je debilní. No to většinou vymýšlejí ženy, ne? Ne, nevymýšlej, ne, ale většina toho, no tak je to koncentrace na prodej toho zboží, toho produktu, toho výrobku, že jo? Ano. Nejlepší pribiňák na světě, no tak to není kreativita v pravém slova smyslu, že jo? No a oni nás to vlastně ani moc jako... Rozumíte, je to takový, zase bych se do toho tak neopíral, jako že to je kreativita, no ale taky je hezký, že... Máte takový pocit být zodpovědná, myslet, aby byste opravdu měla představu, že kdybyste přišla v ohlas, nedej bože, což... Tak budu třeba někam do reklamní agentury, nebo budu vymýšlet pribiňáčky. Jo. A tak. A opravdu si to myslíte? Ne. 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 Ne, to je jenom takový, abyste měla vysokoškolský vzdělání. Ale jo, abych měla ty zadní vrátka, prostě, abych jako neskončila s hotelovkou, tak... Tak hele, já nemám ani hotelovku. Já nemám hotelovku. Vy to nepotřebujete. No a tak v hotelu bydlet umím a... objednat si to taky. Objednat taky a dneska už hotel jako není tak akutní, máme Airbnb, že jo, a tyhle věci, takže hotel se dostal trošku vedle. S nějakou ženou, která má muže pilota, aspoň 2 roky lítá, pořád jsou spolu, teda aspoň ona si to myslí, ale zeptejte se. No to většinou dopadá tak právě, že to jsou ženy jako těch pilotů, které jako nemají vlastně přesně, jak říkáte, co dělat, tak jako všude cestují s ním. Takže když já se budu moc nudit v tom letadle, tak si půjdu někde zaspívat. No ne, ale tak vy máte svoji práci, vy budete tak. Zpívat na koncertech, on bude lítat, no čili můžete mít krásný Vánoce jednou za rok. Ale je to takový jako náročný přijmout tuhle tu volbu toho partnera, když chce být pilotem, je to krásný povolání, ohromný, no ale myslím si, že ten partnerský vztah tím bude dostrpět. Ne? No uvidíme, třeba vám řeknu, brzo. Prosím vás, jak vy jste se seznámili? No, my jsme se seznámili v rádiu už před 7 lety. V rádiu? V rádiu, protože vlastně partner dělá jako moderátora v rádiu u nás v Ostravě. No a já jsem tam přišla jako host právě po skončení Superstar, on tam byl jako moderátor, tak jsme si padli do noty, jenomže on někoho měl, pak za 3 roky si teda, když se rozešel, tak si vzpomněl. Za 3 roky? Pak jsem já někoho měla, no a potom po dalších 3 letech, do třetíce všeho dobrého, jsme se potkali svobodní oba. Počkejte, on někoho měl, vy jste někoho měla, no, čili kolik ale let pořád jsme na sebe mysleli 7 let. 7 let? No tak vy to máte odžitý vlastně. my už máme nalítáno. Vy máte ten vztah odžitý. No dobře, ale tak jako tím, že s váma mluvil v rádiu, tak to vás jako zaujalo, jo? No zaujalo, tak jo. No. No ne? No tak jo, no tak. A jako jak s váma mluvil, nebo? Hezky. Jo? No. Co to znamená? No, že mi bylo 15, jemu bylo 23 a co chcete s 15, no. A bylo 15, když jste tam byla poprvé? Bylo 15, poprvé. No. Jo, čili proto chápu, že měl vlastně starší děvče potom, no. Jo, čili pro vás to byl takový idol taky toho světa mediálního, ale že? Ale to ne, to vůbec ne. Ne? Ne. Vy jste ale snílek, že jo? Tvrdý režim. A jak ho jako dohlídnete na něj? Budu těch 7 hodin čekat. No tak nic jiného. Tam v tom koloprtku vzadu někde. A... No nic jiného vám nezbyde. No právě. Na druhou stranu, oni ty piloti mají něčím romantický život, že jo? Tím, že
lítají po celé té planetě. No a kdykoliv může přijít o 2-3 dny později, protože řekne, že byla mlha. Ale to byste se divili, jak já už dneska jsem ve stavu, kde mám trošku nervy. Protože v tom letectví opravdu, jak říkáte, tak je to tak, že zlato přijedu za 2 hodiny. A já vím, že za 2 hodiny je plus 6 hodin. Že to myslel v jiném čase. Takže my si plánujeme večer společný. A prostě společný není, protože Konvičková je v té vinárně. Já jsem... Tam čeká. A čeká. Víte, a já, čeká. Jo, a takhle. Já, a to jsou popisujete, malé letadla zatím. Když mě popisujete soužití s vaším partnerem, budoucím pilotem, já nejsem takový fanda na lítání zase. A tohle mě nepřidá na klidu. Ne. To vědomí, že někdo, kdo žije takhle, bude řídit velký dopravní letadlo. A už dost, pojďme ho vychválit zase z druhé strany. Ne, a... Super vaří. Jo. Fakt takhle mě zbalil, že mi uvařil. A od té doby... Jste říkala, že rozhovorem... Taky, a potom mi uvařil a pak si u mě zapomněl kartáček a od té doby už tam zůstal. No zapomněl kartáček, to je no, taková... No já jsem si taky říkala, že to je takové to... No, to, je... to je jako, když už opravdu neví, to je... To... Sorry, jako... No. Kartáček, no tak to je jako... Ještě, že kartáček. To jsme dělali v pubertě, no. Protože jsme si koupili novej na to. No. Nebo vám ho koupila už ta partnerka rovnou, ne? Ta jedno. Víte, že mě nikdo nikdy takhle nekoupil kartáček? Ne, naopak mě většinou ho donesli, abych si pro něj nepřišel. Oni dokonce byli ochotní mi koupit novej, hlavně abych pro tamten nechodil už. No, ale a co vaří váš pan pilot? No právě, že všechno a strašně všechno, dobře. Jo. A já už teda jsem jenom takový ten přikoukálek v té kuchyni, který zvládne nakrájet salát. Tak to máte... Myslíš, že u vás se taky moc nevaří? No tam není nikdo, kdo by vařil. U nás teda jo. My ho tam pořád hledáme někoho. Ale my máme aplikace, no. Aplikace, no. Takže vaří masa třeba dobře. Grilluje výborně. To já neumím, no. Takové ty medium rare, takové ty věci. To, to já umím. Jo. My to umíme, no. Na to máme na grill. Na to jsou trouby, ne? Máme grill a ten pípá sám. Kdy to jaký je. Právě to mě na tom baví, že on svítí a bliká, kdy to je medium rare. A já dělám machra rare a vyndám to. Ale... Pozor, Prima už je teď celá česká, že jo? Ano, česko-švédská, ano, teď ano. Už je celočeská. Je to opět trošku zavádějící česká televize, ale je to. Česká televize, teď jsem čet, že se bude stěhovat ta administrativa do nějaký nový budovy. Ano, my máme velice specifickou budovu, takovou, kde byste nechtěli bydlet, tak se chystáme do takového roku a půl přestěhovat do civilizované budovy. Tak já ji pamatuju, protože jsem tam kdysi natáčel, ano. Tam je to studio u stanice tramvaje, což je unikátní věc. Je tam pořád. Kdy se natáče uprostřed toho se ozve, to je přijede tramvaj, že jo? Ano. No, tak tam to nebylo nikdy ideální, ale na druhou stranu je obdivuhodný, že už se budete stěhovat, nebo že se stanice bude stěhovat. Ne, tak jako v té formě, v jaký je. Já vám rozumím, no. Nedá se samozřejmě říct, že letos nebo příští, ale že trendově. Co myslíte vy? Myslím, že tam ty trendy jsou, speciálně u mladších diváků, kteří vyrostli na internetu. Na druhou stranu... jsem teď viděl i nějaká čísla ze státu, kde vlastně ta generace, co vyrostla na onlineu už, si pořídila ty svoje děti a v těch 35 se usadila a hádejte, co dělají. Koukají na televizi. 35? Takže, no, tak tam je to pozdějc, u nás se ženíme dřív, tam pozdějc. Jo. Ale máte pravdu, ty lidi se učejí nový návyky, ale není to tak dramatický, jak by se občas z tisku nebo tlače dalo. No tak ona produkce bude potřeba pořád. No jistě. Display bude potřeba pořád. No jistě. Jde o to, jestli to bude ten větší nebo ten menší. Čí, nebo ten... A lidem bude jedno, odkud to jde, oni budou hledat to, co... Proto já říkám, že my nejsme ani tak jako televize Prima do budoucnosti, ale jsme prostě Prima, která vám nabízí kvalitní program a je na vás, kde si ho nakoukáte. No a na druhou stranu, tak nějaký ty dopady to má, ale ten trend, ne? Jako dřív přece, když se ty věci připravovaly nebo chystaly, myslím, seriály a filmy a tak dále,
tak to bylo jiný, protože ta televize byla výlučná, měla svým způsobem monopol, teď to tak není, teď je konkurence a tak dále. Tak jak na to reaguje televize? Nebo jak se na to dá reagovat? Já si myslím, že tak byla tam jedna fáze, kdy ta televize, jakoby se říkalo, že zůstává pozadu. Teď si myslím, že technologie umožňují i ty televizi využívat toho online, protože speciálně třeba v Čechách nebo v Evropě máme něco, co se jmenuje HBBTV. Ano. Šílená zkratka podle mýho. Ta je hrozná, HBBTV. Ta je strašná. No. Červené tlačítko. Ano, no, červené tlačítko je jednodušší, ale HBBTV, než to řeknete, tak toto. Takže vlastně si půjčuje z toho onlineu ty možnosti, který má ten online, a ten zážitek před tou televizí je takovej, není už tak lineární, je to několik obrazovek, který lidi jsou zvyklí před televizí vidět. A i podle mě teď na televizích, jak toho využijou. No, ale tak víme všichni, komerční televize potřebuje co nejvíc diváků. Ano, za ty dostává peníze, ano. Za ty dostává peníze. No, ale chybí tam teda ten zájem produkovat něco, co nebude třeba pro takovou masu, ale bude to třeba pro jinou kategorii diváků, který ale zase třeba jsou náročnější, můžou mít svůj vliv, takže se musí dělat trošku jiný program a třeba by se dalo dělat na online nebo něco takového? Ta doba určitě přijde, protože je to ekonomická úvaha. Ten online je zatím relativně malá část, ano, toho dívání na naše pořady, ale věřím, že právě ten online bude ta vstupenka do toho, aby se nám ekonomicky vyplatilo dělat i, jak říkáte, jakoby specifičtější pořady. Já nemám moc rád ten termín kvalitnější televize, protože to tak trošku jako naznačuje, že diváci, co se koukají na tu běžnou televizi, neví, co je kvalita. Oni mají prostě jinou definici. Jiný vkus a jinou zároveň. Tak, no, no, tak. Já nemám co vlastně na to říct. Ne, no tak já to znám. No. Já samozřejmě vím, že někdo má ty hlasivky citlivější víc, někdo míň, že jo. A vy kouříte? Já ale nespívám. No, ale mluvíte. Mluvíte hodně. Mluvím hodně, no, no, no. Já ale nepiju tolik jako vy, nekouřím tolik jako vy. Jak vy to víte, že piju a tak kouřím? No, že jste se mnou nikdy ještě nešel? No, můžeme zkušebně zajít. Nebo je něco, co si nepamatuju. Ne. Jak vás to rozesmálo? Pro vás je to takovýhle žertík, nebo si to nepamatuju a úplně se... Čili vy občas se napijete tak, že si nepamatujete. Ne, občas někoho potkám a představím se a ten pán mi řekne třeba, nebo někdo, že už mě zná. Že jste spolu pili někde, jo? No, nevím, já se radši většinou neptám. Jako, jak to vlastně bylo. Tím myslím, jako když někde jdete. Hele, nemusíte mi tohle vůbec vysvětlovat. Já jsem teď určitý základní vzorec vašeho života pochopil. Ne. Dokonce si myslím, že... Kovíčková je alkoholik a kuřák. Ne, to ne, ne. A myslím si, že nebude vadit, když partner občas odlítne. Vy se nějak zabavíte. Ale my jako susáme spolu. Jo, to... Ale jo. On pak už v tom letadle nebude moc, takže... No to doufám, že v letadle pítne. To doufám. Žádné susání, žádné letušky, nic. Tvrdý režim. To se může stát, ale nevím, jestli je to úplně jakoby na nás, ale obávám se, že třeba jako Google je toho schopnej do nějaký doby. No tak Google určitě. Protože to všechno budou androidové televize a obávám se, že to klidně se může stát. A ještě vám řekne Honzo. Vy no jste to, usnul. Já pro ne, vás to ale dělá, ještě... To už dělá mobil. No právě. Dělá. Moje auto jsem zaparkoval tamhle. Ne, a mě dělá mobil si farše? Jo, jako jestli jste přišel. Ne, on mi píše, on si ověřuje, jestli jsem tady. Jo, takhle. No, ale že to neposlal tomu hostovi, co nepřišel. No, no tomu to neposlal, ale mě píše, no tak protože se asi ptal si farše, on mu řekl, nejsem, ale mě píše si farše. A druhá věc je, že teďko Google řekl, že už nebude číst naše maily, to jsem byl dojatý k slzám. To mě taky dojalo. No. Jsem se rozbrečel a říkal jsem si, a kdo je bude číst? Přesně. Se tak snažíte. No, ale... Jedna z věcí, kterou lidi hodně na webu sledují, jsou televizní produkty, že jo? Ano. To je zase to zvláštní, že teda sice je online, ale lidi tam koukají na produkty televizí, protože ona ta televize furt ten produkt umí líp, než ty, co to zkoušejí jinde, nebo to často není to tak. To záleží, jako zase je to o tom vkusu, že jo? Protože máte čistě onlineové pořady na jiných nejmenovaných službách, které v televizi zase vůbec nejsou. A podle mě spíš ty lidi jsou zvykli, že už není prostě jenom, že přijdu domů, určitá část lidí si zvykla, že spustím tlačítko a tam jsou tři programy, já si vyberu, ale že prostě si vybírají mezi onlinem,
televizí a ty děti a ty mladí už to vůbec neřeší, jestli to nakoukávají jo, to je pravda. Tam nebo tam, tam nebo tam, no, to je úplně jedno. A to se dá pozbírat za nějaký časový období, nebo se to vyvíjí, že zjistíte, že jste měl diváky Persilu, ale přešli potom na něco jiného. Jako... Ne, nejde to takhle rychle. To, co se sbírá denně, jsou ty data té sledovanosti samotný. Ano. Jo, tohle propojení na tu další databázi, která ukazuje jakoby to nákupní chování, to se dá dělat jednou za čas, protože to jsou dvě různé datové sady, které se musí propojit. No a tam se neděje nějaký nový trendy v tom výzkumu sledovanosti? Když dneska právě Google a všechny ty věci na webu se sledují podle kliků a ví se všechno možné. Děje se tam několik věcí. Jedna z těch věcí samozřejmě logicky je to, že zatím se měřila jenom sledovanost jakoby v reálném čase. A ta noc potom, to znamená to, co si lidi nakoukali ještě třeba právě na tom online, tu noc. Tu noc. Teď od září všechny televize vlastně nejenom, že měří, ale i vykazují tu sledovanost plus 3 dny. Protože už je to dostatečně, jakoby začíná to být zajímavá část toho celkového. Počkejte, ale to znamená, že ten pořad, co byl, ano. A měří se ten den plus 3 dny, jestli si ho někdo ještě pustil. Pustil na online, ano. Aha. A nebo teda nenahrál, nebo prostě to. No a proč nedělají televizní stanice všechny komerční, že byste dávali lidem televizory domů zadarmo? No, tak mohli bychom to asi zkusit, až budou trošku levnější ty televize, ale jako šlo by to. No nemusíme, no tak když jim dáte dražší televizi, ona bude mít dobrý vztah k té stanici. Já bych ta televize. Ne, ta rodina. Ta rodina, a já bych chtěl, že tam bude hrát jenom naše stanice, ale... Jo, ale aby se to vyplatilo, tak se obávám, že by tam muselo být něco jako s tím přeskokem, jo? To znamená, přeskočíte o vteřinu, bůh, další reklama. Další reklama, jo. To nevím, jestli by vydrželi. No a, ale reklama jde dobře, jsem koukal na ty čísla, že... Jde? Můžu? Můžete, no. Takže Prima si vede taky dobře? Zaplať pán bůh. Jo. No a Prima má ještě dalších asi 5 kanálů, to taky všechny ty televize sbírají, proč to děláte? No, tak Prima to... plus, Prima minus, Prima vedle. Prima plus jste na Slovensku, to musíte přijet jako hranice, ale no, děláme je, pokud vidíme, že ještě je nějaká část toho trhu, kde by to stálo za to udělat novou televizi. Že máme každou televizi pro někoho jiného, že jo? Prima Zoom je jako něco jiného než Prima Kult. Já vím, ale pak to člověk musí přejíždět vždycky, že jo? Půl hodiny přes ty vaše všechny stanice. Ale to se dá jako před volby, to existuje. To. Co? Před volby. Já vím, že to existuje před volby, já vím, že jo. No a pak musíte dát aktualizaci, on to vymaže někdy, takže za prvé a za druhý, nebo do toho hrábnete a zjistíte, že ty před volby někdo změnil, to se vám nestalo? Ne, u mě doma ne. U vás doma ne? Žijete sám? Ne, zaplať pán Bůh ne, ale zatím drží. U nás jako to furt někdo přelaďuje a vyšetřujeme, kdo to je, ale a já si dám ještě ten ček, víte co, že mi to ukáže všechny, no ale je to hrozně. Těch čísel, nebo si dáte program a teď vám vyjedou ty grafy tam taky, co kde běží a tak dále, takže to končí tím, že člověk si řekne, tak dneska to nechám být. A nebo si pustím první, co mě. Co napadne. Takže vlastně tyhle data se sbírají v reálném čase. Ale ono se za to dost platí, ne? Za ty, to se platí. Za tyhle měření. Ta agentura musí taky z něčeho žít. No ne, tak to musí žít, ale tyhle ty online, ty jsou zvlášť drahý, ne? Ty jsou dražší. Dražší. No a vy, když vidíte ty čísla a grafy, tak sledujete ale i čísla a grafy v ostatních televizí, že jo? Ano, o tom to trochu je. Ale tak pozor, ta Česká televize to vás tak nezajímá, to není konkurent pro vás vlastně, ne? No, bere vám je diváka, to konkurent, no? Tak je to konkurent v tom, že na co se diváci dívají, není to bere konkurent diváka, tolik no. V tom boji o ty reklamní peníze. A není to o ty reklamní. No a co ty malé televize, co jsou takový, tedy je plno těch malých televizí, já vždycky žasnu, co se tam no, jako objevuje ještě. Je plno malých televizí, ale asi dobře pro nás, nemají zase takovej vliv, ty lidi na to tolik nekoukají, nebo lidi na to tolik nekoukají. A čím to je, že si na tu novou nechtějí koukat? Nevím, myslím si, že takhle, jeden z těch důvodů je, že v Čechách máme rádi český programy, český pořady a spousta těch menších kanálů je spíš postavena na zahraničních pořadech a pořád u nás ještě ta česká tvorba je něco, co většinu Lidi chtějí. A co je teda, co jsou ty kritéria toho, co český divák chce? Takový oblíbený, nemyslím jako, že takhle to je, ale zhruba. Je to otázka za hodně peněz. To kdyby... Tohle? No jo, no. Tak jdejte zadarmo, ať mají lidi radost, ne? No,
Dejte jim to do začátku školního roku. Něco zadarmo, to je vždycky dobře. No ne, já myslím obecně. Ne, komedii obecně. Nebo drama. Nebo obecně on se to mění, ale v tuhle chvíli nejpopulárnější jsou detektivní seriály, původní český. Původní český. A hned v závěsu bych řekl komediální, jakoby aspoň s trochou žánr, humoru. Možná je to reflexe té doby, že doba není úplně občas k smíchu, tak se lidi zasmějí aspoň u televize. A taková stálice pořád ještě je, jsou filmy, samozřejmě český film. Český film. To je, spousta lidí, když to nestihla v kině, tak se podívá. A teď jsem viděl, že podle nějakého průzkumu český divák nechce titulky, chce dubbing. No, ano. Z mýho pohledu je to trošku bohužel, protože si myslím, že občas je to na škodu té věci. Ale a je to tak, jo? Je to tak. Zkoušeli jsme to i na Primě Cool, kde by vlastně měli být ty nejmladší a ty nejprogresivnější, že jsme postavili obě ty verze, jak českou, tak původní znění s titulkama a bylo to 10:1. 10:1? 10:1 ve prospěch dabované verze. Dabované verze? Takže prostě lidi jsou trošku líní na to. Tak Češi snažit, jsou jako konzervativní. Strašně. Zarytci, že jo? Strašně. Češi jsou konzervativní publikum, že jo? Jsou. A to je něčím jako hezký. Češi, my, já říkám, že nejpodobnější jsme, že jo, jsme mezi Německem a Slovenskem. Ano. Jo, a slovenský trh takový trošku víc rozjuchaný, jo? Trošku, ano, ty jsou spontánnější. Ty jako šouky, jak oni říkají, jsou takový, jako jdeme na to, jo? Ten německý trh, no tak německý trh. No, a my jsme někde mezi. Někde mezi. No ne, ale ta konzervativnost je, jako bych řekl, nebývalá. Že je, a tak v některých dobách je to i hodnota. Má to svou hodnotu, jo, jo. A druhá věc je, ona čeština je šíleně vzácná, víte to? No. To mluvíme jenom my tady. Ano. To je pravda. No to je unikátní věc. Unikátní. A kdyby jsme ji neměli, tak jsme Němci. No a málem jsme i byli jednou. No málem byli, jsme měli velký trh a jak bychom se tam uplatňovali všichni. No. To tady si kralujeme doma, že jo. Je nás tu pár a všichni umíme česky. Můžeme dělat ředitele televize. Banka taky, všichni. A pak spolu šmelíte ty data, ne? Ne, helejte. Ona... Hele, dej nám kreditky a my ti dáme tadyhle... Podívejte, v dnešní době... Máme prostitutky a ty nám dej kreditky a... Ne, podívejte, pokud se v dnešní době lidi chtějí pohybovat na internetu víceméně bezplatně, a tím nemyslím nějaké datové služby, že si objednám třeba internet nebo nějakou televizi a podobně, tak víceméně všechny webové stránky jsou zadarmo. Jsou dotovaný maximálně nějakou reklamou. No to je samozřejmě daň za to. Já počkej, že zadarmo nejsou, já platím síť. No. A to jako zadarmo to není, já platím za internet, jako promiňte. No vy platíte tomu poskytovateli, že tam máte tu lineu. No tu lineu, neříkejte lineu, to je ten internet, ta linea, hele. Vy říkáte, máte lineu a pak to máte zadarmo. Za prvé platím lineu. No. Za druhý, jak to zapnu, jak se objeví, kup si boty. Že mě prudíte tam všich, takže já furt vypni adblock. To dělá to je vážený uživateli adblocku, okamžitě si to vypni. My žijeme z reklamy, já říkám, já ne, kuci, jděte pryč. Jo, čili je to jako bitva se prokousat vůbec k tomu, co chci. Ale, a to platím lineu. Ale podívejte, ta reklama na internetu, takový ty různý obrázky, videa, všechno to dělá jiná partička. A teď já nemůžu najít to zrušit. No. Ten křížek, oni ho hajzlové schovávají. No, anebo ho přesouvají všude možně. Ono je to přes celý a teď já, kde to je a do toho, dobrý večer, začne mluvit někde v rohu, hele. Nebo video nahoře, že jo, teď já nahoře to je, dole to je. Já vlastně dělám jenom to, že to vypínám všechno. Zprávám na zprávě, tam není zajímavý a zase už kup si boty. Idioti. Takže ono to je hnusný svět. Já bych si zaplatil internet, kde nebude nic. To bude těžké. A jak vy mě šmírujete, Clever Monitor? My nešmírujeme. Vy s tím souhlasíte dobrovolně? Já. No, já chudák někde odkliknu ty smluvní podmínky. A nikdo to nečte a právě tam je to nejde, to nejde přečít takhle velký. Ale jde to přečít. Já spěchám, má to 15 strán. Tak to ještě dobrý. Dole, že rozhoduje arbitrážní jsou v Lucemburku nebo co, ale co já tam budu dělat. A že bych šel do procesu s váma potom, jo, s Clever Monitorem, bych si vzal právníka a jezdil někam na stání soudní, no tak to. Ne, to by se nestalo. Vy vlastně dáte souhlas s naším klientům, protože my jsme pouze ta technologie, která to pro ně zpracovává, snaží
snaží se jim to zjednodušit v rámci toho, co oni dělají, ale souhlasy dáváte vlastně jim. A co je tam to clever, to chytrý? No právě to, že dokážeme všechno sebrat, veškerá data ze všech možných zdrojů, kde to máme samozřejmě legálně, a dokážeme jim to naservírovat v takovém vlastně jakosti, jak oni to potřebují. Takže dejme tomu, kdybych já byl zákazník, klient váš, najal bych si clever monitor. No počkej, nejdřív uděláme fakturu. Ne, to ne. No počkej, zadarmo pracovat nebudeme. No zadarmo ne, ale podle výsledku, ne? Ne. Nejdřív platba a vy pak, hele, jak já zjistím, že jste Amerika. To poslali. Amerika, hele, Mongolsko, jak já zjistím, že jste to poslali. Jak zjistím, že jste to poslali vůbec? No to zjistíte právě v rámci statistik našeho systému, tam vidíte přesně. No vy mě ukážete vaše hračky a tam budu mít grafy a uvidím, že to všechno odešlo. No, já teda a vidíte každému konkrétně, kdy mu to bylo i doručeno. No tak dobře, dejme tomu, budu klient, faktura hnus. Dobrý, já ji vezmu s tím, že to zaplatím, to počká pár dní. A teď vám řeknu, že bych chtěl, abyste obeslali určitý typ zákazníků. No, tak tady ještě vznikne jeden problém. Vy musíte mít v naší aplikaci vlastní zákazníky, my vám nic nedodáme. Jak ve vaší aplikaci? No, vy totiž musíte ty klienty, který chcete oslovovat, už někde získat legální cestou například. Předtím? No, předtím. Jo, vy s nima vedete jenom tu žvanírničku, jako... Žvanírničku, ta data, to, co se zajímají, abyste jo, jim takhle, potom nenabízel boty, když oni chtějí hrnce a podobně. No, tak to na ně takové průser, ne? Občas, se boty a dostal nabídku na hrnce, to přežije. No, tak marketer, ten bývá někdy na úrovni jako jednoduššího telefonu, ne? Někdy. A prosím vás, proč není třeba český žádný asistent? Proč na tom nepracujete? Jsou ty Cortany a tyhle ty a bot Apple. Ale tak ono na tom pracuje třeba i Apple. Apple taky bude podporovat češtinu. Jo. Mm. Já mám pocit, že oni tu češtinu úplně bojkotujou. No, tak jako víte co, jsme malý národ, no. Já vím, no ale tak co to je, že nemůžete na to mluvit česky, no tak co? A můžete na to mluvit anglicky, můžete mluvit na to teda rusky, česky, ale mu je to jedno, jako no, ale... No, no ale anglicky a to ještě vás zkouší z textu a pak nerozumí a pak zavolá někomu jinému, no a tím to celý skončí a furt říkají umělá inteligence. Já říkám umělá, jo, ale k inteligenci to má daleko ještě. No ale vy přitom obsluhujete už dneska velký klienty, že jo? Ano, je to tak. Jo. Jako velký firmy. No, jako velký firmy, přesně tak. A kolik vy toho teda děláte? Vy sami jako Clever Monitor? No, my posíláme měsíčně přes 1,5 miliardy mailů měsíčně. A každý měsíc to vlastně roste to číslo. Zase, jaký na to máte počítač? No, docela vlastně ani nemoc výkonný. Všichni si myslí, že je to něco myslím, super výkonného. Ne, vůbec. Ne. Je to bano takových pleček, který tam běží, ale je jich mnoho, čímž nabíráte jo. Ten výkon. Jo. Mm-hmm. Kolik jste říkal, že toho pošlete za měsíc? 1,5 miliardy. 1,5 miliardy za měsíc. Mm. A měsíc definujeme jako 30 dnů. Čili, kdybychom vám vyhodili pojistky v baráku, byl by klid chvíli v mailu. Nebyl. Ne. Máme to zálohovaný. Zálohovaný. No, ale tak, on je to vlastně, Clever Monitor není tak dlouho, že jo? No, společnost byla založena v lednu 2011. A během té doby samozřejmě prožívala určité transformace a podobně, protože jsme se tomu nevěnovali na plný úvazek. A až na konci roku 2015 jsme to opravdu zprofesionalizovali a začali jsme se tomu věnovat, protože už těch velkých firm jsme měli tolik, že už jsme to nemohli dělat jako takový. A co děláte kromě toho? Ještě děláte něco jako v tom oboru? No jasně, já se věnuji jenom Clever Monitoru. No právě to jsem si chtěl. To zabírá 100% mýho času. No, tak to se nedivím. Ale podívejme. Ne, tak já většinou zpracovám různý tabulky a podobně, takže já moc jako nesurfuju. A ještě mi řekněte, kde všude se sbírají data, abych to věděl? Všude. Prakticky všude. Takže, počítač to je jasný, na internetu. Kreditní karta, to jasně, sbírají banka. Mobilní telefony. Tohle, přesně, mobilní tak. Telefon, operátor plus ty provozovatele sítí a tak dále. Je nějaký místo, kde nesbírá nikdo žádný data? Jasně, tam, kde není žádný signál. Teď jsem četl, že to je někde kousek od Guamu. Docela a já se bojím, že někam, kdybych vlez, tak se objeví, ty nemáš signál? Ty máš si historii a všechno a nikdo o tobě nebude vědět a inkognito. A vždycky nějakou digitální stopu za sebou necháte. A já nevím, co všecko. A to je taková iluze. Jako samozřejmě lze to nějakým způsobem obelhat, pokud se dostanete nějakou VPNku třeba. To dělám já. Připojovat přes Čínu.
Absolutně ne. Super. No to já jsem dělal a jo? Pak se mi objevuje německý web, ale všechny jsem dostal pokyny v němčině, protože si myslel, že jsem připojený v Hamburku. No. No, ale jako moc to taky nefunguje, protože ten váš prohlížeč za vás víceméně akorát vykecá všechno ostatní, takže vy budete sice na super zabezpečený VPN se tamhle někde nebo v neštěku. Vykecá, Bacha, Kraus se hrozně zabezpečuje. Jo. No. Bacha, ten blbec si dělá VPNku přes Hamburg. No, protože vy tam budete mít uloženy ty sušenky, ty cookies, to takový ten nesmysl. Já nebudete učit se cookies. No, tak jen tak náhodou. No a ty víceméně se potom stejně všude přetáhnou, takže... No, nejde to iluze. Tam někde pročistit tak, že bych se vymazal z Google, z Facebooku, z Twitteru. Smazat se můžete, ale teda tam stejně budou. Ale teď už je zákon, že můžete požádat o to, aby vás vymazali a oni musí rozhodnout, kdy se vás vymažou. Ale na druhou stranu existuje zákon, kdy určitá data si ponechat musí kvůli účetnictví a tak dále, že ono tam stejně bude. Nehledě na to, že kvůli třeba, kdyby nevím, někdo spáchal trestný čin a podobně, tak oni to stejně musí doložit třeba ještě rok teda to, takže... Na co bych chtěl na Cleveru monitoru? Clever monitor, ať mě vymaže takhle pořádně. Jako v síti internet? To my neděláme. No dobře, no tak byste to začali dělat, ne? Jo, tak jo. No tak na to vymyslete něco, o to bude zájem. No, no. Čistírna. Nad tím už jsme něco, my jsme měli originálnější název, pračka. Co vám zdá originálnější? No, stajťák přece jenom, no ale mohli bychom udělat startup čistírna. No, můžeme. Ale že bychom lidem slibovali, že je vyčistíme, stejně to nejde. A ale, tak se levem neurazíš. Že bychom, no a my vám to vyčistíme, prachy bychom fakturovali, to už umíte. A pak bychom řekli, jo, tady nám zůstaly nějaký dropty, jak to takhle to. Ale oni ty lidi nejsou schopni si to zkontrolovat z velké části. Z velké části to prakticky zkontrolovat nejde, pouze z nějaké malé, té viditelné, ale teda ta stejně vždycky někde jsou, takže ono je to prakticky taková falešná iluze, že se někde něco smaže. No dobře, vy furt tak povýšeně říkáte, všechno je iluze a teď mi řekněte teda, jak se mám ochránit dneska proti tomu malwareu a hackerům vůbec. Nejlíp, nejlíp podle Clever Monitoru. Nic nepoužívá. Jo, takhle. Jako už i ty chytrý hodinky, nebo já nevím, třeba čím jezdíte do práce. To znamená nechodit ani domů, nechat to vypnutý. Ale chodit i pěšky, protože i to auto má tam v sobě display, počítač, odesílá to informace do servisu, hele, teďka potřebuješ tady něco vyměnit. Čili pěšky a jednou za 4 hodiny se baráku prohlídnou. No. Jestli na mě někdo něco nehodil. Náhodou. Ale jako dneska už je, když jdete do nějakých... třeba obchodu nebo jdete do nějakého hotelu, jednoho konkrétního, sejme vás kamera, ví, že vy jste vy, oni vás hnedka osloví, pokud jste v rámci jejich hotelu už někde byl, takže vám rovnou řeknu, jakou jste měl třeba cestu, bacha, oni ví dokonce i, že jste přiletěl. Letenky? Podělaný. A to ještě si tam čekuju sám, jak kreten, jim to tam všechno budete dávám. Budete ještě se koukat večer na nějakou televizi, na nějaký seriál, tak vám rovnou řeknu, a chcete to péčko taky večer pustit? Péčko, to bude asi váš problém. Protože když vy přijete domů, jak žena spí, jak jste říkal, čili si uděláte hezky, ne? Takový a večer. Tak ještě uchnu. No, ale čili to nejde vlastně utíct. Nejde. Jde to, když tak jenom zminimalizovat, ale jenom odsuď, podsuď. Přesně tak, odsamsaď. A to se ještě zvětší, ne? Jako no, tak... ten objem toho obtěžování, kup si, koupil si, samozřejmě, smilíme. Ale na druhou stranu je to taky daný tím, jako lidi v dnešní době mají Facebooky, Twittery, já nevím, co všechno možný, všude tam rvou, vykecá, právě teď jsem si něco koupil, teď ano, mám něco se fotěj, zájem. A žrádlo tam dává, přesně žrádlo, tak. Co měl k obědu. No. A Jirce se to líbí a tak. Takže jako lidi se o to říkají víceméně. Já vím, no, ne, to jo. A na dovolený a tohle. A včera jsme koupili a holicí strojek zblízka a takovýhle. Pošli mamku na Sri Lanku, přesně tak, no. To vypadá, že je to váš slogan nějaký, ne? Co? To dělá Clever Monitor, ne? Pošli inspirace. Mamku na Sri Lanku. To vypadá, že to je very clever. No, tak snažíme se zlepšovat, protože ona ta umělá inteligence, ať si zatím představíme prakticky cokoliv, ona je to vždycky nějaká sada algoritmu, tak se chová prakticky jako dítě. Já vím. Víte co? Občas to zlobí. To jak rozeznává ty fotky, že jo? Mimo jiné, no. Jak píše silnice, dům a tohle. To dělají neuronové sítě, mě píše najednou prkno. No. A říkám, no tak to je inteligence, hele. A říkají mi, vám už rozpoznáme, co je na fotkách, no a pak je tam...
To je právě to, že se to musí naučit. Ono, aby to rozeznalo Honzu Krause od prkna, tak to někdo tomu musí říct. No já mu to řeknu, já vždycky, že tam u mě to prkno, jak to vyhodí, za týden se pojám zase prkno, nebo trám. No. Asi špatná karma. Ne, u mě pozor, u mě psal dravec. Tak to by souhlasilo. A to vypadalo, že už je opravdu chytrý. Ne, ale jak dlouho to bude trvat? Jeden lidský život, dva lidský životy? No a vy tam máte taky ajťáky nějaký, který jo. Programujou a vyvíjí. Takový typický ajťáci, co milujou tmu, jsou tam někde zalezlí ve sklepě, a to jim absolutně vyhovuje. Nemluvný takový, už z dálky je cítit, že tam jsou. Máme výkonnou klimatizaci, to je dobrý. No. Aťák je to taková zvláštní lidská kategorie, ale oni nejde nahradit, oni jsou takový, že jo? Jsou, no, takový podivíni. No, musí se s nima velmi opatrně taky, přesně, že jo? Oni moc se nemluví, nechtějí moc mluvit. A když taky... už mluví, tak už jako vidíte tam takový despekt, jako ježiš, ty to nevíš, že se na to ptáš, no nevím, že jo? No. No ne, ale tak Clever Monitor je v takovémhle stavu a přibývají vám klienti teda? Přibývají, naštěstí jo. Většinou ty zahraniční, tak je to takový paradox, česká firma, spíš víc klientů v zahraničí, nebo minimálně to víc vidět teda, ale samozřejmě i tady v Čechách máme docela velký klienty, velký i malý, takže ono, ten rozptyl je docela dost velký. No a to budete dělat pořád, nebo máte ještě něco v merku? Ne, tak já doufám, že tady to nám jako hračka vydrží co nejdýl. No dobře, ale tak vy jste taky ajťák něčím, ne? No, ajťák, to si všichni myslí, že jsem ajťák. No tak jsem vy tak marketa. Vypadáte, no, tak co mám dělat, no. Jako podle modrý košile. No, taky, no. Ale piloti a ajťáci, no. Jo. No, tak... Tak jste trošku ajťák, ne? Takový jsem, ale lehce lízlej. Takový lehce lízlej jsem i marketák. Já vím, to jste tady naznačoval už to, že máte tu partnerku, co vám žehlí, že jo. No. Ajťáci nepotřebují často partnerku. A divil byste se, už jsem s ní skoro 10 let? S tou partnerkou? No. A z toho 3 roky ženatý. S tou stejnou partnerkou. A kolik vám teď je? 29. 29, čili jste s ní od 19? No, už to tak bude. No, tak takový ajťák, no. A co ona tomu říká? No, tak ona samozřejmě se chrochtá blahem, takže... To je tady ta naštvaná náma uprostřed? Jo, přesně tak. Jo, vy říkáte chrochtá, čemu potřebujete? Hejte, ráno, když odchází do práce, já spím, když odcházím já do práce, ona spí, večer to máme přesně naopak, já chodím... To by bylo, abyste si nerozuměli, že jo? Maria. Tam není si kdy pohádat, no tak co? Vidíme se jenom o víkendy. A vy tak, když máte třeba volno, tak si jdete taky na komp, ne? Jasně. Jo? No. A kam jdete? Tak já víceméně pracuji všude, v kavárnách, ne, ale práci. Myslím, kam si tak jdete, jako když si chcete tak jenom... Jako když si chci jen tak odpočinout? Hmm? Tak... To je docela složitá otázka. No a co tam dělá ta umělá inteligence? No, ta umělá inteligence je nesmírně šikovná věc. To, když si vlastně vezmete, já to vezmu na krásném příkladu. Řekněme... To je hezky, jak vy si chválíte to, co budete říkat. Se mi líbí. To já vám pak nádherně na to zareaguju. Ale uvažujeme třeba krásnou situaci. Pojďme. Přijdete domů. Pojďme do toho. Tak, Lukáši. Přijdete domů, zjistíte, že máte nevyžehlenou košili. Pecka. A problém. Počkat, potřebujete žehličku, protože ji nemáte. My zjistíme, že k té žehličce byste potřebovali ještě třeba žehlící prkno. Počkejte, moment, vy zjistíte. Ta nádherná situace, kdy přicházím domů, zjistím, že mám zase bordel v prádle. A teďko, kde jste tam vy? No já konkrétně nikde, ale ta naše umělá inteligence. Ale kde je vaše umělá inteligence? Tam je moje partnerka, to je klasická inteligence. No počkat, tak to je manuální výpomoc. To už někdo musí obsluhovat. No ne, a teďko, vy říkáte, my zjistíme, že potřebujete žehlice prkno. Já s váma nebudu, já přijdu domů, tam je bordel, košile nevyžehlená. A kde jste vy, Clever Monitor? No počkat, protože my víme, den třeba přes tím jste se vyskytoval někdy na internetu a říkal jste si, bacha, udělám se svojí ženou rande. Se svojí ženou rande? No a proč by ne? To by nějaký vadnej, ne? Ne. Co děláš zítra? A ona by řekla, co proč se ptáš, ty idiote? Jako, že bychom se sešli v obýváku? A já bych přišel s kytkou a řekl bych, to ti posílá Clever Monitor. No,
Ne, tak já jsem vás to přerušil. Já přijdu teda nevyžehlená košile a... Jasně, může se stát nevyžehlená košile, my vám k tomu, protože zjistíme, jim potřebujete to mít na čem jako žehlit. Nebo takhle. Nevyžehlenou košile. Vaše žena by to potom asi měla žehlit, že jo? Já se sám to dělat. Vaše žena nebude žehlit. Ne? Tomu, máte nějaký lidi vy, ne? Co chodí žehlit? Jste clever monitor, hele, no tak já řeknu. Já u sebe doma mám na to skřítky. Přijdu, vyžehlínou. Vy? Jo. No a kolik máte košil? No, docela dost. Jo, a vy přijete doma, máte vyžehlíno? Jasně. Jo. Umy to, připraveno. Akorát navaříno mám. No, to my taky. Ale partnerka to nedělá. A všechno to máme. No, nicméně. A to máme paní a ta nám to všechno udělá. Vám to dělá někdo z Kleber monitoru? No, pomalu už jo, teda. Jo? No.